Já jsem ti říkala, a ty jsi mi říkala, že nemáš nějaký peníze. Hele, já bych ti dala vyvala, já jsem nemohla ti dát, já jsem dobře věděla, že ti nemůžu dát peníze. Hele, podívej se na mě, Věrko, to jsem nedělá. Hele, ty mi nebudeš, ne, ty mi nevyčítaj peníze, já jsem ti chtěla půjčit, Věrko. Věrko, já jsem ti chtěla půjčit penízky. Já jsem ti dobře říkala, že je nemám. Ty nemám, ale je ne, ale ty jsi chtěla půjčit. Ty jsi chtěla půjčit? Ale ano, ty jsi chtěla půjčit. Jo, ne. Jo, Věrko, já bych ti dala z posledního, kdybych měla. Já mám hodně peněz, ale já ti nemůžu půjčit. Já mám hodně málo peněz. Věrko, tak už vylez. Pojď sem, broučku, Věruško.